Moje jméno je Pavel Fischer a děkuji moc organizátorům za to, že jste nás sem svolali. V čas, kdy si klademe otázku, je začátek roku, ale blíží se také volby. A ty volby jsou příležitostí něco udělat správně, možná něco udělat jinak, než jsme to dělali doposud. Pro mě, když se podíváme na Českou republiku, tak to jsou instituce, které v zásadě na první pohled vypadají perfektně. Texty tady jsou schváleny, máme ústavu, máme mezinárodní závazky a přesto mě tady něco chybí. Ty instituce sami nestačí, oni potřebují mít ducha. Oni se musí vtělovat do konkrétních osobností. Jak to říkával už první československý prezident, my nepotřebujeme jenom demokracii, my potřebujeme i demokraty. Úplně stejně to říkával Ivan Medek. A ty demokraty, ty najdeme tam, kde lidé společně uvažují, kde si společně naslouchají, kde vlastně reagují jeden na druhého. Demokracie potřebuje osobní kontakt a potřebuje čas. Není to ten nejefektivnější a nejlevnější způsob vládnutí, ale je to ten nejbezpečnější a nejstabilnější. A to, co děláme při každých volbách a každý den vlastně, to je, že obnovujeme toho ducha demokracie, těch institucí, které se k něčemu vztahují, k něčemu odkazují a někam ukazují do budoucna. Když jsem sloužil ve Francii jako velvyslanec, tak jsem prožíval zvláštní druh dojetí ve chvíli, kdy jsem byl vyzván, abych chodil položit věnec k legionářům, kteří tam padli. Byli to oběti z první války, ale také i z druhé války. Čechoslováci totiž pomáhali osvobozovat Francii a tam také byli pochováni. Když stojíte u těch hrobů, slyšíte, jak se vítr honí po polích nebo v korunách stromů, vidíte slunce nebo je vám zima, a podíváte se okolo sebe, tak tam vidíte jednoho vedle druhého autority z politiky, ze státní správy, asociace, dobrovolné hasiče, skauty, různé spolky a také sokoly a československé krajany. To, co tam je mimořádné v tu chvíli, je, že vzdávají hold a salutují jednotky francouzské armády těm padlým, které jsme tam nechali. A tady najednou cítíte zvláštní hrdost. Ti lidé padli za něco, co je přesahuje, co je silnější než oni, co je svým způsobem univerzální. V tu chvíli, když zazní česká hymna, vás ujišťuji, že je dojetí vlastně úplně cejtit. Tohle je okamžik, kdy najednou cítíte hrdost. A taky určitý typ kontinuity. Pro mě právě stát a národní společenství to je odpovědnost za to, co bylo, ale je to také za to, co bude, co přijde. A tohle se vtěluje pokaždé, když jdeme k volbám. To není jenom, že sem přijde nějaký parašutista, kterého marketingoví specialisté připravili v zákulisí a nakašírovali. To je vědomí kontinuity v tom, že nejsme sami, že na něco musíme navázat, vzít za to odpovědnost, ručit za to, za ty, kteří vlastně trpěli v kriminále nebo padali v mrazu na bojištích, když osvobozovali cizí území. To území ale není cizí, to je naše. A to, co nás s tím územím spojuje, to je úcta ke svobodě, úcta k pravdě, úcta k demokracii. Proto si myslím, že vlastně před každou důležitou volbou je potřeba si položit otázku, koho hledáme. Hledáme marketingově někoho, kdo nám je nejbližší? Hledáme nějakého voliče? Já si myslím, že bychom měli především vždycky skončit u toho, že hledáme občana. Občan je ten, komu není jedno, co se kolem něj děje. Občan je ten, který vystoupí z řady. Občan je ten, který se nebojí ostatní kritizovat, když má za co, nebojí se ozvat. A je to také člověk, který je připraven za určitých okolností vzít na sebe odpovědnost a být kritizován. To vyžaduje určitý typ
možná ne otrlosti nebo hroší kůže, ale určitě určitý typ otužilosti. Takže mně se zdá, že v demokracii, kde je občan suverénem a má v rukou moc, jako volič rozhodně a i mezi volbami má moc vyzvat, aby mu politik skládal účty, že občan je skutečně tím aktérem. Proto mě těší každé shromáždění, jako je toto, kde cítím živou občanskou společnost, protože se mi zdá, že nastal čas, abychom si uvědomili, co máme společné, za co ručíme společně do minulosti, na co můžeme být hrdí a co leží před námi. Ta volba prezidenta je okamžikem, kdy můžeme společně tuhle věc pojmenovat. Tak vám přeji hodně štěstí v tom hledání a zároveň děkuji moc za to, že jste tady. Těším se na debatu a díky za pozvání.